Lidi už chtějí trošku něco jiného než ten retro styl, tak chceme tam spíš to využít, že to je místo pro kempování a ne kemp. Pro mě je to zázemí pro les a ty lidi můžou vyrážet tam odsud do těch lesů a nejenom do lesů. Jo. Časem chceme to provázat s městem a nabízet tam veškeré věci v městě, ať od plavackého stadionu, divadla a další. A ty lidi se ubytují u nás v kempu, ale využijou městskou dopravu a pojedou do města za těma zážitkama. Takže je to jediné místo tady na Hradecku, který je k tomu možný využít. A už se mi tam schází plno nabídek, mám tam plno různých srazů a to místo má úžasný potenciál vlastně co tam dělat. Jo. Tam spíš mě za chvíli vypadá, že bude malý to místo, takže to budeme muset kočírovat, těch nápadů je plno. A vybíráme jenom ty nejlepší. Myslel jsem si, že budu mít problém třeba sehnat provozovatele restaurace nebo někoho, anebo těch atraktivit. Najednou se mi sešlo takových nabídek, že jsem spíš musel korigovat a vybírat a nazvali to, že jsem hodil kus masa do ringu a že čekám, jak se porvou a kdo vyhraje. Jo? Takže měl jsem z toho větší strach než to. Ten potenciál vidějí i ty okolní vlastně lidi, kteří chtějí spolupracovat se mnou na těch věcích. A vrací se tam plno lidí, který kdysi tam odsud odešli a chtějí se tam vrátit z nějakého důvodu. Mně jde o to, aby ten kemp fungoval celý rok a ty lidi tam můžou vyrazit vlastně a posedět, ale jde o kvalitní zázemí a o to, aby jsme jim tam něco nabídli. Jo. Takže na tom to stavím, že ty lidi vlastně něco jim nabídnou a chci ten provoz kempu, aby byl ne jako kempu, ale toho místa, celoroční provoz vlastně a jako zázemí pro různé pořádání kulturních akcí. Chceme dělat vaření v soutěže v gulášu, chceme dělat rejžování na stříbrňáku zlata, drakiádu, různé věci, prostě těch nápadů je plno. No.